Hezký den, podívejte se na novinky z našeho regionu. 7 nových občánků přivítali v obřadní síni Frenštátské radnice. Připraveno pro ně bylo i speciální tričko se znakem města. První miminko, narozené v letošním roce, ale mezi dětmi nebylo. Lukáš, Tadeáš, Lilian, Tibor, Agnes, Stefanie a Izabele. To jsou noví občánci města, které slavnostně přivítali v obřadní síni Frenštátské radnice. Rodiče společně s dalšími příbuznými tentokrát přivedli 7 nově narozených Frenštáčanů. S 3 dětmi přišli manželé Družbíkovi v náručí s dcerou Stefanií. Je to ta nejhodnější? Jo, je to nejhodnější, ale se to nezdá, je to ta nejusměvější. Teď je Užíváme si, dobře, nebojte. Slavnostní proslov a přivítání dětí mezi občany města měl tentokrát na starosti tajemník městského úřadu Petr Kubenka. Je to holčička, narodila se 16. ledna, jmenuje se Agnes Eleanor a je to budoucí světová jednička tenisová. Čím jednou bude Tadeáš, ještě není jasné. Možná redaktorem, zaujal ho totiž i náš mikrofon. Tadeáš přišel na svět 2. října minulého roku. A je to náš zlobřík. Je velmi šikovný, každý ho chválí. Mezi dětmi ale chyběl první občánek letošního roku. Letos se nám tak jako neočekávaně narodil první občan až 15. ledna, takže po dohodě s maminkou budeme vítat prvního občánka s časovým odstupem, vzhledem k tomu, že miminko je opravdu velmi malé. Tereska Sýkorová se jmenuje tedy první občanka a přivítat bychom ji měli 9. března. Město bude letos své nové občany vítat 4x, kromě březnového termínu pak ještě v červnu a v prosinci. I tentokrát si rodiče odnesli několik dárků, mezi nimi také speciální tričko se znakem Frenštátu pod Radhoštěm. Další veřejná projednání budoucí podoby města chystá vedení Rožnovské radnice. Lidé se budou moci přijít vyjádřit k plánům na změnu náměstí Míru, studii nové městské tržnice i projektu plánovaného kulturního centra. 2 veřejná projednání budoucí podoby Rožnova pod Radhoštěm má v plánu vedení radnice. Občany zve na debatu o úpravách centra a náměstí Míru. Nejdříve se ale bude veřejně probírat stavba kulturního centra. To má vyrůst na místě současného kina, jehož budova by měla ustoupit nové stavbě. 7. března, což je tradiční termín interpelací, tentokrát mimořádně proběhne představení projektu kulturního centra. Zatímco u knihovny už to představení v návaznosti na architektonickou soutěž proběhlo, tak u kulturního centra zatím ne. Takže přijede autor projektu, který bude představovat, diskutovat, samozřejmě bude přítomno vedení města a městský architekt. Představení projektu je naplánováno na 16. hodinu do sálu kina Panorama. 27. března budeme ve velké zasedací místnosti od 16 hodin diskutovat jednak o dopravě v centru. A tady už byla v minulosti představena nějaká studie, která se dopracovávala, takže její závěry budou prvním bodem. A potom se taky budeme bavit o úpravě náměstí Míru. O jeho rekonstrukci se mluví už několik let. Zveřejněny byly zatím jen rozpracované studie. Jak by náměstí u pošty mohlo vypadat, se lidé dozví právě 27. března. A město chce představit i vizualizaci tržnice. Studie počítá s jejím umístěním v prostorách tohoto parkoviště. A ten prostor by se dal potom využívat více způsoby, buď jako tržnice, ve dnech, kdyby nebyla tržnice využitá. Máme i studii toho, jak by se dalo v tomhle objektu zaparkovat. A součástí toho projektu je právě i úprava náměstí Míru, takže parkovací místa by v konečném součtu neměla ubývat. Nutnost postavit městskou tržnici určili občané jako jednu z 10 priorit města během veřejného fóra v říjnu loňského roku. Divadelní představení s Oldřichem Kaiserem a Jiřím Lábusem, besedy o cestách do Nepálu nebo po kanadském severu a večer avantgardní hudby a hluku. I to nabízí rožnovský kulturní program na měsíc březen. Chybět nebude ani tradiční josefský jarmark. Kulturní březen nabízí v Rožnově pod Radhoštěm i setkání s cestovateli. O putování kanadskou divočinou bude ve čtvrtek 8. března besedovat vsetínský učitel Ludvík Schmidt. V pátek 9. března k nám přijedou Američani z jazzové Meky Chicago a to je trojice Parker, Velel, Drobka ve složení kontrabas, saxofon a bicí. Bude se jednat o jazz, který čerpá z různých žánrů, ale ve skutečnosti je to více o improvizaci. Hrát se bude v té klubu od 8 večer. Sálem základní umělecké školy zazní v úterý 13. března klarinety. Připraven je koncert dívčího kvarteta nazvaný Cantarina Clarinete. Halleluja.
4 mladé dámy nám předvedou, že jejich klarinety umí nejen vokální zvuky, ale že i tóny klarinetu dokreslují výstižnost názvu, protože klarinet je znám svou nejbližší podobností k lidskému hlasu. Žena za pultem 2, pult osobnosti. Tak se jmenuje divadelní hra, se kterou přijedou ve středu 21. března do Janíkovy stodoly Oldřich Kaiser a Jiří Lábus. Odkazovat budou na seriál s Jiřinou Švorcovou. A zavedou nás do volebního víkendu, kdy legendární vševědoucí levicová prodavačka Jiřina věří, že to konečně dopadne a komunisté vyhrají. Čau lidi, vítám vás u novýho videa. Dneska mi z Německa udělali opravdu radost. Denis TV, PJ a David Mrázek. Tři jména internetu a první setkání youtuberů, to vše v sobotu 24. března od 17 hodin v kině Panorama. Akce je určená hlavně pro mladší publikum, řekněme od těch 10 do 16 let. Čtyři týmy házenkářů Rožnova sehrály v sobotu svá utkání na domácí palubovce. Jedním z nich bylo derby staršího dorostu se Vsetínem. Derby mezi házenkáři Rožnova a zbrojovky Vsetín bylo na programu 16. kola druhé ligy staršího dorostu. Domácí Rožnov hraje v černých dresech, patří k předním týmům soutěže a měl být favoritem utkání. Jinže hned v první minutě šli do vedení hosté. Skóre otevřel Ištvánek. Na jeho branku v zápětí odpověděl nejlepší rožnovský střelec Kulišťák, ale Vsetín byl chvíli na to gólem zbořila znovu o krok napřed. Zápas nabíral na tempu, k tomu přispěly i dobré zákroky brankářů. Jak domácí Mikulenka, tak Kuňařík na druhé straně likvidovali akce soupeřů a posílali své spoluhráče do brejků. Vyrovnané skóre vydrželo do 6. minuty. Pak Holčák poprvé zajistil rožnovským dorostencům jednobrankový náskok, který udrželi až do konce této první půle. Vyhráli ji o gól 18-17. Druhý poločas ale patřil vsetínské zbrojovce. Ta otočila skóre a Rožnov s ní nakonec prohrál o 4 branky 28-32. Přesto zůstává v popředí druholigové tabulky. Je na 3. místě, Vsetín je 6. Házenou dnešní region končí. Děkuji vám za pozornost a těším se na viděnou zase ve čtvrtek.